Prosíme všechny milovníky přírody o pomoc. Do Kančí Rokle se zalétlo velké hejno racků. Tito racci musí být posláni k vodě, protože v údolí plném divočáků nemají sebemenší šanci na přežití. V neděli 14.9. tak od 16 hodin proběhne hromadné plašení racků. Přijďte nám pomoci, je burácením zahnat do svého přirozeného prostředí a zachránit tak jejich životy. Neděle 14.9. od 16 hodin, první FC Neubus, T.J. Sokol Racková.